Čau všichni, jsem rád, že jste přišli. Já se jmenuji Ondra Pešák, jsem vedoucí online marketingu v Oxyshopu a dneska vám budu něco povídat o, jak jsi to nazval? Nákupy na sociálních sítích. OK. Tak jo, podle toho názvu té prezentace, kdo z vás si myslí, že vás naučím psát příspěvky? Dobrý je to, nikdo. Tak cajk. Přátelé, chci říct úvodem jednu strašně důležitou věc. Jste na kopy na stojáka, předpokládám, že se zajímáte o copywriting a mým cílem není vás učit psát. Myslím si, že většina z vás to umí velmi dobře. Pokud to někdo umí trošku hůř, tak se to určitě naučí. A mým cílem je vám tady teďka v tuto chvíli vysvětlit, že to psaní je až úplně to poslední. To, co vy a hlavně na sociální síti potřebujete, je zase, jak už navazuju na Petra, je cíl. A potřebujete vědět, co ta sociální síť vlastně umí. Nebude to přednáška o sociálních sítích jako takových a o tom, jak se na sociálních sítích komunikuje. Je to nazváno vyloženě nákupy na sociálních sítích. To znamená, budeme se dneska chvíličku bavit o tom, jak vlastně prodávat na sociálních sítích. Protože většinou majitel firmy, když slyší slovo Facebook, tak se zatváří asi takhle. Jo. Někdo z vás je tady z větší firmy, někdo z menší firmy, myslím si, že s tím ale každopádně máte zkušenosti. Většina obchodníků vnímá Facebook jako kanál, který v podstatě simuluje nástěnku. Vyvěsí tam produktovou reklamu a všichni si řeknou, je, tam je produkt, ten si musím koupit. Ono to samozřejmě není v žádném případě tak jednoduchý. Myslím si, že si nemusíme asi dlouze povídat o tom, že sociální sítě jsou primárně o nějaké korporátní komunikaci, o tom, abyste si udržovali komunitu vašich fanoušků, o tom, abyste dobře zvládali krizovou komunikaci a tak dále. Je tady někdo, kdo si myslí něco jiného, prosím vás, o sociálních sítích? Já si myslím, že ne. A pokud jo, tak se to nestýte říct. Dobrý, bude čas na diskuzi, v pohodě. Tak, Petr mě trošku předběhl. Jste to tam dále, jako... Prosím vás, framework Seafindooker, který zavedl Avinash Kaushik, je opravdu nejlepší marketingová pomůcka a děláte cokoliv. Je jedno, jestli děláte copywriting, nebo grafiku, nebo kreativu, nebo třeba marketingový plánování. Je to prostě úplně jedno. Slyšeli jste někdy o pojmu marketingový trichtýř? Kdo jo? Dobrý, zhruba polovina, možná trošičku míň. Kdo ne, tak já to jenom v rychlosti načrtnu, protože nemáme moc času. Představte si ty pojmy Seafing to Care. Víte určitě, co to znamená vidět, myslet, dělat, starat se. Já vám to nakreslím takhle do trichtýře. To C dáme rozuba sem, Fing dáme sem, Duz dáme sem a Care dáme sem. Budeme se teďka zabývat hlavně tou přednákupní fází. To znamená Seafing a Do. Care v té fázi jsem, když už jsem nakoupil. A teď si, přátelé, představte libovolnou komoditu. Téměř libovolnou, kromě třeba potravin. A určitě vám dojde proč. Auta, jízdní kola, elektro, cokoliv takovýho. Jo. Představte si něco takového. Ve fázi C, to znamená, nechci to, aktuálně to nezháním, nemám po tom poptávku, neskoumám to. Tam je zhruba v průměru nějakých 85% lidí. U každé komodity. Kdo z vás chce koupit jízdní kolo? Ruku nahoru. No, zhruba to vychází, no. Kdo z vás si chce koupit televizi? Kdo z vás si chce koupit... A teďka zkusíme, aby nám ty komodity nevycházely trošku... Kdo z vás si chce koupit kostelní varhany? Výborně, tak jo, tak je to celé úplně. A teďka zkusíme tu komoditu, která na to nepasuje. Kdo z vás si v dalších 12 hodinách koupit nějakou potravinu? No, proč? Proč to na to nefunguje? Protože přesně tak. Protože musíme všichni prostě jíst. Jo. Kdo z vás si dá pivo? Základní komodita, je to dobrý. Tak jo. Cajk. Ve fázi Think počítejme, že průměrně zhruba nějakých 12% těch lidí. To znamená, přemýšlím, že něco koupím, uvažuji o tom, že si koupím to kolo, začíná mě odcházet pračka, takže přemýšlím, že si ji koupím. Ve fázi Do jsou zhruba zbyly 3%. Jo. Je to v rámci celé populace. Šul nul. Jo. Počítejte s tím, že prostě jsou tady nějaké odchylky, ale zhruba to takhle funguje. A teď si vemte reklamní formáty. Co třeba PPCčka? Kdo z těch lidí, tady z těchto těch 100% PPCčka vidí? Všichni? Pokud jsem ve fázi C... No,
No, pokud je nastavím úplně blbě, tak je vidí všichni, že jo? Jo. Pokud jsem ve fázi C u pračky, budu hledat slovo pračka? Pravděpodobně ne. Jo, můžu se teoreticky o něco takového zajímat, ale je to pravděpodobné, že budu tu komoditu hledat, když neuvažuji o tom nákupu? No asi ne, proč bych to dělal? Takže PPCčka nám spadají třeba sem. Co remarketing? Co myslíte? Jaký má zásah? Prosím? Jdu? Určitě. Já bych to si dovolil zařadit i do Fink, protože když zkoumám ty produkty ve fázi Fink, tak se na ten e-shop můžu dostat a může mě potom targetovat. Takže já bych to ještě si dovolil protáhnout. Co takový zbožáky? Máme tady, prosím? A proč PPCčka nemůžu dosít displejové kampaně? Beru search PPC, pardon. Jo, abych byl úplně přesný, beru PPC search. Displejová kampaň, naprosto souhlasím, že má celoplošný zásah. Jo, a rozumíme si už teďka v tu chvíli. Jo, měl jsem na mysli search PPC. Jo, případně PLAčka. Co třeba cenový srovnávače? Máme tady z Mergado, tak... K tomu, že v podstatě to dů a tým, protože oni na to nevyšlejou a hlavně to... Souhlasím. Spíš bych řekl, že ten hlavní impact mají cenový srovnávače hlavně v tom dů, protože tam už vybírám konkrétní shopy na základě toho, jakou cenu nabízejí za stejný produkt. Většinou. A co takový sociální sítě? A teďka se prosím vás nebavím o dynamickém remarketingu na Facebooku, bavím se o standardní komunikaci. Jak jsou na tom sociální sítě? Jsem schopnej na sociálních sítích tím příspěvkem, který zasponzoruji na nějakou skupinu lidí, jsem schopnej určit, v jakým jsou nákupním procesu? Jestli tu moji komoditu zrovna chtějí hodně nebo málo? Co myslíte? Já si myslím, že ne úplně. Máte jiný názor, když tak někdo? Pár procentech jo. Pár procentech jo. Tak zvyšujete pravděpodobnost, že budou spadat do Fink a Dů. Ale i tak představte si, že můžete zacílit na rodiče, který den předtím koupil hromadu hraček. Třeba. Jo? Důležitý je tady zmínit, že samozřejmě před Vánocama jsou všechny hardsellové reklamy efektivnější. Proč? No, protože se nám rozšiřuje tady tahle ta skupinka. Že jo? Protože prostě před těma Vánocama ta poptávka na většinu komunice zvyšuje. Ale standardně vycházíme z toho, že to zacílení na tom socialu je zhruba takovýhle. A to je právě ten problém. Když dáte lidem, kteří mají zájem o televizi, cenovou nabídku na televizi o 25% levnější, tak je mnohem větší pravděpodobnost, že ji někdo koupí, než když to pošlete všem. Že jo? Na tom se asi můžeme všichni shodnout. Na Facebooku to nemáte úplně pod kontrolou. A na Instagramu taky ne. Takže to s tím, když chceme prodávat. Tohle to je první graf, který si určitě zapamatujte a on prostě univerzálně platí. Já tady nevycházím jako z nějakého konkrétního case study. Jo? Je to nějaká moje zkušenost, která funguje u Elektra, funguje u HDR, funguje u Call a tak dále. Ten konverzní poměr, který můžete očekávat z Facebooku, i když tu reklamu děláte dobře, je velmi nízký. Jo? Je to třeba pod procento opravdu. Jo? Heureka, která má standardně konverzní poměr třeba 4 až 6%, tak to na to absolutně nedosahuje. Ale když budete mít produkt, který má nízkou cenu a tím pádem je pravděpodobnější, že člověk na základě nějaké pozitivní emoce si okamžitě koupí, tak ten konverzní poměr samozřejmě zroste. Ale já osobně jsem docela pesimistický a neočekával bych třeba větší konverzní poměr než 2%. Může se to povést víc, ale u fakt jako super produktu. Dovedu si představit, že když nastoupil třeba fidget spinner, takže to asi bylo víc. Jo. V těch prvních reklamách, které byly udělané dobře. Engagement rate a click rate. Tady je potřeba, tohle to úplně nesouvisí s produktem, ale počítejte s tím a nenechte se tím prosím vás zmást, když budete dělat nějakou reklamu na Facebooku. S tím zrůstajícím reachem prostě ten engagement rate padá. Jo? To znamená, že logicky, když uděláte post na Facebooku a nezasponzorujete ho a máte pár tisíc fanoušků, tak máte dosah třeba 700, 800 a ten engagement rate bude třeba i nějaký 12%. Jo? Je to možný. Vy, když to zacílíte na víc lidí, tak je logicky, že ten engagement rate prostě začne padat. Jo? Je tam prostě hyperbola. Takže toho se prosím vás neděste. Jo. Naším cílem naopak je opravdu tu reklamu sponzorovat ji na co nejlepší okruh lidí, který by se o tu komoditu teoreticky mohli zajímat. To znamená, zužujte to. Pokud prodáváte dětské kočárky, tak to nenabízejte 80-letým mužům.
Jo? Je to prostě nesmysl. Ano, může se někdo ozval říct, teoreticky nějaký děda možná bude chtít koupit kočárek, ale musíme se bavit v rámci nějaké statistiky. Jo? Takže tady si jenom prosím vás zapamatujte, že s tím vzrůstajícím reachem opravdu klesá engagement a click rate. To jediné, co vám zajistí opravdu prodejnost facebookových příspěvků, je takováhle emoce u toho zákazníka. Jo? Představte si, jak vypadáte. Všichni se zkuste představit jednoho nebo druhého, jak vypadáte, když scrollujete na Facebooku. Jo, takhle vypadá každý skoro. Prostě chcete si odpočinout, máte 5 minut prostoj na záchodě, mezi prací a tak dál a prostě si rychle prolítnete ten feed. Facebook ty příspěvky samozřejmě filtruje, takže se vám snaží vecpat to, co si myslí, že se vám bude nejvíc líbit. Jo. Ale primárně vy u toho prostě ten mozek vypínáte, protože proto to děláte, vy to neděláte proto, abyste přemýšleli. A nikdo to nedělá proto, aby přemýšlel. Všichni to dělají proto, aby si odpočinuli. A jediná cesta, jak tomu člověku něco prodat na Facebooku, je ho dostat do takovéhle emoce. Koťátka tam zrovna mám. Tohle to třeba si dovedu představit a prosím vás, ber to fakt s velkou rezervou, jo? Protože to jsem dělal jako velmi, velmi, velmi narychlo. Je to nějaká pěkná fotka, která může zaujmout, kterou jsem našel. Je to cílený na rybáře, je to na krmivo pro ryby. Dal jsem tam ukázkovou recenzi, kterou bychom mohli to sdělení podpořit. Ta fotka prostě nesmí být taková, že tam vrazíte e-shopovou fotku s bílým pozadím. Toto nechte prostě tomu dynamickému remarketingu, který má cucat ty fotky z toho feedu. No, ale tu produktovou fotku, kterou tam dejte, tak dejte jim to prosím vás nějakou imidžovou, nějakou pěknou, nějakou, která donutí toho člověka, nebo jinak se zeptám, jaký má cíl ta fotka v tom příspěvku? Ta fotka má jediný cíl. Co myslíte, jaký má cíl ta fotka? Proč tam je? Atmosféru? Kdo to řekl? Vy jste to řekl? Jo, super, přesně tak. To je jediný cíl té fotky. Cíl té fotky není, abyste to prodali tomu zákazníkovi. Cíl té fotky je donutit toho člověka, který má totálně brain off, aby se zastavil v tom feedu. Takže proto tam ta fotka musí být zajímavá. Obsah musí být užitečný, aspoň trošku. Jo. Musí ho nějakým způsobem zaujmout. Já jsem tam dal recenzi. Já sám, tohle to je nějaká ukázka, já sám nevím, jestli jako rybáři by mě tohle to zaujalo. Jo, ale představte si to jako content, který je prostě potřeba tam dát. Jo. Když tam dáte, že je to aktuálně v akci, nebude to fungovat, proč? No tak protože většina těch lidí, co to uvidí, je tady v té kategorii a vůbec to nechce. To znamená, ten váš prodejní argument by neměl být cílený na tyhle ty lidi a na tyhle ty lidi. To znamená, dejte tam něco zajímavého. Dejte tam něco, co prostě donutí toho člověka si jenom se zastavit a zamyslet se nad tím. Aspoň trošičku, nebo aspoň nějakou emoci. Když budu prodávat kola a jedno z nich bude létající, tak to létající kolo bude to jediný, který dám do facebookové reklamy. Protože to je to, který vyčnívá, který bude zajímavý. Tohle to je příklad příspěvku, který si myslím, že by vám, když budete chtít na Facebooku prodávat, mohl nějak pomoct. Je to typ soutěže, kterýmu se říká product pick a v podstatě souvisí s tím a funguje, zdůrazňuji jenom prosím vás u těch komodit, kde máte relativně levný zboží o vysokých maržích. Jo. Nedá se to aplikovat pro boha jako na auta. Jo. Prostě, to prostě nejde. Jako, jo. To byste byli blázni. Jo. Takže pokud máte zrovna tenhle ten shop, má třeba krásný šály, jo, stylový, má to všechno po 1000, má na tom 60% marže. Super. Takže to, co by bylo tady v tomto případě fajn udělat, je naprosto jednoduše říct těm lidem, vlezte k nám na e-shop. Za prvý. Za druhý. Vyberte si, co se vám líbí. Za třetí, hoďte koment s tím odkazem. Budujete nějakou síť zpětných odkazů, která taky není k zahození. Naučíte ty lidi prolízat ten váš e-shop. Ti lidi, i když by tam normálně nepřišli, tak na ten e-shop vlezou, začnou se dívat, co tam je. A v podstatě funguje úplně stejně, jako když nakupujou. Prostě vybírají produkt. Protože je tady nějaká reálná šance, že ho dostanu. Ve chvíli, kdy to vyhlásíte, tak samozřejmě teďka už můžete losovat, jo, letos, myslete na to, už se nemusíte zabývat jenom faktickýma vyhodnocovat sákama. Nedokážu teďka přijít na lepší slovo. Takže můžete losovat mezi těma lidma, takže to máte úplně v pohodě podchycený. Pravidla, tam dejte nějaký obecný bláboli, který vám umožní používat, který vám umožní aplikovat licence na to, co tam ti lidi napíšou nebo pošlou a tak dál. Tomu vylosovanému to prostě pošlete. Zabalíte to, dáte tam logo, dejte si to zdaní, je to cajk. Ale je potřeba udělat třeba ještě tohle. Všem, kteří soutěžili, poděkujte. A dejte jim tam třeba 20% slevový kód
na ty čály. Ti lidi už budou na konci toho potenciálního nakupního procesu. Prostě si to vyberou, to zboží. A už ho budou nějakým způsobem chtít, už po něm mají vytvořenou poptávku. Pak jim tam pinkněte nějakou slevu, pokud si můžete dovolit krátit ty marže. A ti lidi to nakoupí. Toto je příspěvek, který si dokážu představit, že by mohl přinést prodej takovej, abyste PNOčko z Facebooku dokázali držet pod tou marží. Přestože to není prodejní kanál. Přátelé, prosím vás, nestažte se to ale dělat za každou cenu. Uvažujte o té komoditě. Tady jsou typický příklady, kdy to fakt není úplně vhodný, jo. Používat Facebook jako prodejní kanál. B2B obchod se střešní krytinou. Opravdu si nedokážu představit, že bychom dokázali na Facebooku cílit na firmu a vyvolávat poptávku po střešní krytině. Jo. V případě, že jsem firma, která prodává střešní krytinu, určitě chci mít Facebook, ale budu třeba pracovat se svýma referencema. Budu pracovat s tím, že jsem kvalitní firma a budu to používat třeba jako kanál pro získávání nových kontaktů, jo, případně nových zakázek. Jo. A ten člověk, který se mnou chce udělat ten biznis, ať má možnost i na tom Facebooku na mě natrefit. Ale nebudu tam primárně dělat produktovou komunikaci. B2C obchod se zdravotními pomůckami. Když vám udělám super reklamu na invalidní vozík, koupíte si ho? Všichni jste sem přišli po svých, jo? Asi ne. No, bacha na tyhle ty témata. Prosím? Když to dobře zacílím, tak jako možná, jo, ale nedobře si představit dlouhodobou produktovou komunikaci. Jo. Přátelé, je tady důležité něco říct. Jo. Ve fázi C je váš cíl tu poptávku budovat. Tady je váš cíl tu poptávku uspokojovat. Jo. Protože pokud je někdo, většina těch lidí ten váš produkt prostě nechce. Jo. To je prostě fakt, který si musíte uvědomit všichni. Takže hezkým článkem to prostě nespravíte. Je potřeba toho člověka nějak zaujmout. Jo. A když mu dáte pro něj argument, který spadá sem, to znamená sleva, doprava zdarma, proč? Jo. Koupíte si kolo, když ho nechcete, protože je ve slevě? No nekoupíte. Proč byste si ho měli kupovat, když ho nechcete? Jo. A u takovýhle komodit, jako jsou třeba zdravotní pomůcky, tak prostě hezkou reklamou sorry, ale já vám prostě ty nohy neskryplím. Jako jo. Abyste měli potřebu si koupit právě můj produkt. Zboží s běžnou hodnotou nad 50 tisíc. Můžete natrefit na blázna, který si jenom tak řekne, Ježišmarja, já jsem si dneska už nic nekoupil za 50 tyček, jo. Tak se podívám na Facebook, jestli tam něco zajímavého není, jo. Ale zase nepočítejte s tím, že to bude mít nějaký výrazný úspěch. Jo. Musí to být něco, co je levný a ideálně něco, co má nějaký marže. Zboží s nízkými maržemi, jo, prostě pokud chcete opravdu prodávat tak, jo, za tím účelem, abyste vydělali peníze, jo. A to nemusí být jediný účel, jo. Může být třeba účel vytlačit co nejvíc toho zboží do trhu, jo. Abyste potom třeba aby třeba firma potom dostala nějaký prémii od dodavatele nebo tak, to se taky stává. Jo. Ale většinou právě, pokud je váš cíl zisk, tak prodávat, snažit se na sílu prodávat na Facebooku zboží s nízkýma maržema prostě nedává smysl. No, a víš, jak to fungovalo? No dobře, ti to funguje. No tak ty tam jste, jak leslo, tak si ne. Tak, prosím vás, jenom pár jednoduchých rád, jo. Píšte ty texty fakt jako primitivně. A jako vážně. No. Vykašlete se na to, že ti lidi... Zahujte předem na Facebooku myšlenku, že ti lidi něco pochopí. Jo. Jo. Když my jsme dělávali soutěž na Facebooku, tak druhá věta, kapslokem napsaná v tom příspěvku byla pište odpovědi do komentářů. Jo. A měli jsme během první minuty 20 zpráv z odpovědí. Jo. To je naprosto běžný, ti lidi prostě nečtou. Jo. Takže nerad zklamu ty, kteří na Facebooku se chtějí kreativně vyřádit s textem, ale ono to většinou je spíš kontraproduktivní, protože ti lidi tomu prostě nebudou rozumět. A co udělá běžný člověk, když na Facebooku něčemu neporozumí, no tak si zaskroluje dál. Co by se u toho zastavoval, když nemá čas. Jo. My všichni, přestože většinou prd děláme, máme neustále pocit, že nemáme na něco čas. Jo. Na tom Facebooku je to vidět ještě víc. Sponzorujte to. Kdo z vás se o to přímo stará, tak to sponzorujte. Pokud děláte ty příspěvky někomu, kdo se o to stará, tak mu řekněte, zasponzoruj to, jinak to píšete úplně zbytečně dneska. Facebook to prostě tak filtruje, že neukáže ani zlomku lidí, kteří jsou vašima fanouškama, ten obsah, který tam děláte. Tak kdybyste si psali do šuplíku. Nikdy se nestažte naroubovat produkt na něco, co s ním nesouvisí. Když chci prodat robotický vysavač, tak když už tam chci dát koťátko, tak tam dám aspoň video koťátka, jak jezdí na robotickým vysavači. Jo, prosím vás. Jo. Prostě je to něco, jak kdybyste udělali PPCčka na porno, jo. Kdyby to šlo, myslím, že to nejde, jo. Ale i kdyby to šlo, tak kdybyste... Ale se ti kdo to zkusili.
Jo. A kdybyste to zkusili, tak a dali tam tu reklamu, byli byste na prvním místě a měli byste tam porno zdarma, tak když toho člověka přivedete na stránku o mixérech, jo, nebo usmuťácích, no tak vám asi odejde, že jo. Je to prostě nerelevantní reklama. Jo. Takže bacha na to. I tak, prosím vás, když chcete zkoušet prodávat na Facebooku, tak prokládejte to nějakým contentem, prokládejte to zákaznickým obsahem, snažte se bavit ty lidi, protože ten prodejní obsah, když bude dominantní na Facebooku, tak je to prostě úplně k ničemu. Ty lidi to prostě přestane bavit. Jo. A je úplně jedno, jestli to sponzorujete na vždycky jiný skupiny nebo ne, ale ti lidi, kteří už vás chtějí sledovat, tak prostě váš feed budou sledovat, jo, a uvidí tam ten váš obsah a vykašlou se na to. Jo. Takže používejte to jako minoritní podporu, nikoliv jako dominantní prodejní kanál, ale to je to, co vaše vás slyšet nechce. Tak, odkazy zvýrazňujte. Viděli jste tam v těch ukázkách ty zvýrazňovače? Jo, je to dobrý. Jo, ti lidi si toho spíš všimnou. Tady vidíte, že to není udělaný formou odkazu v obrázku, ale formou odkazu v popisku. A ta fotka je prostě na zvětšení. Nejvíc si vyhrajte s textem v obrázku, pokud nějaké děláte. Kdo to neví, tak se to teďka právě dozví. Facebook vám umožní sponzorovat příspěvky, kde maximálně 20% té fotky tvoří text. Není to tak? Pravidlo se změnilo v tom smyslu, fakt? Že on ti umožní sponzorovat i příspěvky, kde těch je víc, jasně. Ale začne ti řvát, že máš nižší reach. Což se jasně. Samozřejmě jako v závislosti na tom, podle toho, co děláš, jasně. Na koho cílíš, někde se to vyplatí, mít tam toho textu víc, někde nezáleží prostě. Jo, vidíte to, tak to je novinka, kterou jsem třeba nevěděl. Měl bych to vysledovat, vidíte to. Já si ještě pamatuju, kdy to nešlo. No ano, on ti to pustí, ale začne ti řvát, jo, když nižší reach, protože tam máš více než 10%. A záleží na tom, co děláš. Někde se to vyplatí, předveš to prostě vyšším videem, někde se to nevyplatí. Super, díky za poznámku. Díky moc. Je dobrý ten textom obrázku samozřejmě uspůsobit síly té fotky. To znamená opravdu žádný velký sdělení, ale hlavně to, aby ten člověk se zastavil, přečetl si to zásadní. Takže tam velkým písmenem kapitálkama napíšete soutěž, tak taky třeba nic neskazíte. Jo? Je potřeba si to uvědomit. My jsme třeba používali v OK produktovou reklamu takovou, že jsme tam prostě dali produkt, dali jsme tam jednoduchý pozadí, dali jsme tam nějaký blábol, který toho člověka zachytí a který ho třeba i pobaví. Někdy se to povedlo hodně, někdy se to povedlo velmi málo. Takže musíte prostě zkoušet, jak vám ti lidi budou reagovat. Já vás určitě teda nenaučím psát, to už jste určitě pochopili, ale myslete na to, že ten koncept toho příspěvku, ta strategie, je prostě mnohem víc, než ten text, který tam nakonec fláknete. Takže přemýšlejte hlavně o tom, co říct a jak to říct, a teprve potom napište ten text. Jinými slovy, držte se tohoto hesla, který je prostě pro kopíka nejlepší. Think more, write less. Když budete víc myslet na začátku, budete mnohem míň psát na konci. A taky vám to ti lidi budou mnohem míň vracet a vaše texty budou mít úspěch. Díky. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Tak já poprosím jakýkoliv dotazy, cokoliv byste rádi věděli. Pokusím se odpovědět. Takhle, bylo to pro vás nějakým způsobem přínosný? To, co jsem vám řekl? Nebo si říkáte, že jste sem přišli úplně zbytečně? Čaj byl, že jo? No. To je fajn. No. Čaj bude příště. Super. Jaký příspěvek na Facebooku ti nejvíc zatím fungoval? Jo, když jsme před krajskýma volbama imitovali billboard. Byla tam meteostanice a u toho byl text Jano bude lít. To mělo jako velmi dobrý engagement rate, jo. Ale zase nebyla to produktová prodejní reklama. Bylo to něco, co mělo za úkol spíš rozpoutat debatu, zaujmout lidi a tak dále. No a teď to vylučuje, že říkal, napište to složitě a nějak přidimenzovaně. A zrovna to člověka najít v tom vtip, že jo? Jasně, jo, ale je tady potřeba, že jo, zohlednit to, že ty billboardy a vysely úplně všude tu dobu. Mělo to podobný vizuál, sám to víš, protože jsi to dělal. Jo. Jo. Takže tam ten copywriting jako... Jasně. Takže jako tam se to povedlo hodně. Jo, jinak co se týče prodeje jako takového, tak nám se dařilo díky hlasovacímu stylu, to znamená, že jsme na jeně dávali pěkný nábytek do fotky a chtěli jsme po lidi, aby pomocí emotikonu hlasovali. To se sice podle Facebooku nesmí, ale nějak za to nepenalizuje. Jo, srdíčko, super, líbí, like, neutrál, mračák, prostě nechci to. Za první jsme si budovali statistiku,
jak lidi reagují právě na ty produkty, jo, což je super. Za druhý, ti lidi, kterým se to opravdu líbilo, tak byli schopni si to i koupit. Což mě samotného překvapilo, jak lidi emočně dokážou nakupovat i nábytek třeba za 10 000. A nám se na Jeně dařilo 3 měsíce prodávat na Facebooku tak, že jsme měli PNOčko pod hranicí marže, asi na nějakých 25%. U nábytku je marže zhruba 630%. Jo, minimálně v Jeně takhle byla. Takže to se nám dařilo 3 měsíce. Pak to šlo do kytek a do té jsme nepřišli na to, čím to bylo. Jo, takže i tak, jo. Prostě občas se prostě stane to, že se to nedaří z nějakého důvodu a vy prostě nezjistíte proč. Jo. Já taky nevím proč. Jo, protože celkový výsledky třeba shopů v tu dobu nebyly nějak jako závratně jiný, nebyl tam žádný pík, ale u Facebooku byl pík 15-násobný. Takže tak. Jestli jsem teda odpověděl, aspoň zhruba. A ještě jsem se ptala, aby teď většina z nás vlastně píše blog, alebo budeš nějak přistoupit na Facebook ohledem těch blogů, až nějaký typ, co může fungovat. Já bych zkusil použít třeba tu mechaniku, která se hodně používá, určitě to znáte ve zpravodajských článcích. Jo, tam, když máte nějaký takový pěkný článek, tak tam máte velkým písmem mezi tím takový bloky s citacema. Je tam úplně stejný text, jako je v tom článku někde schovaný, ale to hlavní je prostě vypíchlý. A vy si u toho chytnete ty oči. Takže to nejdůležitější, nebo třeba to nejprovokativnější z toho článku, bych dal třeba buď do obrázku a zkusil bych to tam formou těch 20% nějak narvat, případně bych to napsal do textu a ten obrázek udělal ještě provokativnější. A já rozhodně bych vždycky použil obrázek a použil bych nějakou nejdiskutovatelnější věc v tom článku. No. A zase opíráme se o to, že ten článek musí být o něčem. Když budete psát o tom, co nikoho nezajímá, tak vám nepomůže ani tohle. No, já bych se ještě ptala k tým přístupům, takže radši by si uprednostnil nějaký dlouhší odstavec, který by vypichoval jakože jednu myšlenku z toho textu, jako urobit, nevím, dvě, tři věty, které by vás zhrňovaly obsah toho článku, jako něco jako perex, alebo titulok. Jasně. Podívej, jasně, rozumím ti. Já bych třeba v žádném případě na Facebooku, takhle, co je mým cílem u těch příspěvků? Mým cílem je, aby lidi na to klikli a četli ten článek, že jo? To je asi nediskutovatelný u blogu. Prostě, když si něco přečtou na Facebooku, dělají haha, daj tam like a odejdou, tak to asi není můj primární cíl. Souhlas? OK. Takže prioritu si nastavím na to, aby lidi klikali. A já bych v žádném případě třeba nepsal zhrnutí toho článku, ať se ten člověk dozví, co v tom článku je, až tím, že si ho přečte. Já bych do toho člověka prostě rýpnul. Ale tady je nějaká zajímavá informace, přečti si víc. Jestli tě to nezajímá, tak jdi pryč. Jo? Ale primárně to, co funguje na Facebooku, a vemte si, že clickbaity na tom jedou doteď, a to je právě upoutat pozornost a vzbudit zvědavost. Jo? To je to, co na Facebooku funguje. To znamená, zkuste si sami se zamyslet nad tím, o čem píšete, co může ty lidi zajímat. Dejte třeba do toho popisku jenom tu otázku. Jo. Jak mám reagovat na situaci, když mě partner podvádí se třema ženama? Třeba, jo, nevím. Jo. Jo. To je třeba docela extrémní případ, jako jo, ale... Ale se jedná muže nebo ženu, kdo to bude číst. No tak zacílím to, že jo. Jako. A už by si za to nedával nějaký call to action, že dočítejte se v článku, alebo klikujte, alebo... AB test, zkoušel bych to. Jo? Zkoušel bych si s tím takhle pohrát. Jako, těžko říct, jo. To prostě strašně záleží. Jo? Call to action je někdy fajn, někdy úplně zbytečný. Jo? Jako, ne vždycky, víte co, záleží taky na vaší cílové skupině. Jsou lidi, kteří musíte říct, klikni na tohle. Jo? A jsou lidi, kterým to říkat nemusíte. Ani jim to nemusíte psát. Záleží na tom, co píšete, pro koho píšete. Pokud píšete pro maminky na mateřské, dejte tam call to action, prosím. Jo? A to se nechci vůbec nikoho nějak dotknout, ale prostě je to tak. Každá skupina je nějak specifická. Pokud píšete super obsah pro zedníky, paráda, super, ale uspůsobte tomu jazyk a řekněte jasně, co se v tom článku ti lidi dozví. Jo? Zhruba. Ať to očekávání, které mají, je taky naplňuje. Jo? Ještě jedna věc, kterou jsem neřekl, vzbudí zvědavost, super, donutí ke kliku, super, ale opravdu ten článek potom musí mít ten obsah, který člověk zhruba očekává, že se tam dočte. Nesmí to být článek úplně něčím jiným. Jo. A to už je zase o tom, jak máte kvalitní landing page, jak kvalitně píšete právě ten blog. Jo, takže to už se vám potom propojuje. Tak, ještě někdo, prosím? Mě zajímají ty odkazy, jsi tam zmiňoval ty jako označte je nějak, máš nějaké statistiky na prostě e-shopech, třeba, když jsi zmiňoval třeba jako poslední, ale půl rok,
jestli ti víc funguje odkaz v textu u fotky, anebo odkaz vyloženě jako ten klasický velký fyzikový náhledový, pokud se bavíme o tom, že cílem je jako přivést ty lidi teda jako na tu stránku. Pokud se bavíme o tom, že cíl je přivést lidi primárně na tu stránku a nikoli v engagement jako takovej, což je taky že většinou primární cíl na Facebooku, tak já bych použil odkaz právě v obrázku. Jo. Ale zase, jo, jde o to, co... Takhle, jo, ten proklikatelný obrázek, ten prostě, náhled, tu, náhled, tu formu. To bych použil, ale zase jde o to, co na tom obrázku je. Pokud je tam něco, u čeho si říkám, sakra, jestli to potřebuji zvětšit, kliknu na to a jdu na e-shop, okamžitě bounce rate. Jo. Takže ano, pokud je mým cílem proklikovost, tak já bych použil právě formu proklikatelného obrázku, ale dal bych si bacha na to, aby na tom obrázku bylo zatraceně dobře vidět, o čem to má být. Statistiky tady tohle toho, mám právě takhle, nemůžu ti je ukázat, jo, nebo říct, jo, ale podle těch cílů je to tak, že ty proklikatelné obrázky mají lepší click ratey, jo, zase mají mnohem horší engagementy. Což je logický, protože ten člověk si to proklikne, někam odejde a potom už nemá úplně jako čas na to, aby něco lajkoval. Jo. Takže zase záleží na cíli. Pokud ho chci vyloženě přivést na web, použil bych to, zkoušel bych to, ale to neznamená, že bych si občas neskoušel to trošičku se s tím nějak jako pohrát. A zkusit to právě třeba formou, kterou jsem prezentoval, dát tam krásnou fotku, kterou si třeba můžu i zvětšit, která bude výrazná a zároveň nějaký odkaz v pěkných šipkách. Jo. Záleží to. Každopádně vražte tam UTM parametr. Případně Facebook Pixel. Tak. Odpověděl jsem zhruba tak, jak potřeboval. To spíš jako zajímalo, jestli máš ty statistiky. Tak statistiky mám, ale ukázat je nemůžu. No. Jako, hlavně jo, je potřeba říct, že teďka já už se Facebooku tolik nevěnuju, jo, sociálním sítím, já jsem se mu věnoval 3 roky v OKI a statistiky jsem nechal tam. No. Jako, nezbal jsem si ruku v říku, bohužel. Takže tak. Tak jestli nemáte už další dotazy, tak já vám moc děkuju a já bych to asi ukončil. Zatím. Tak jo, díky. Děkujeme ti.